To, že má někdo velké svaly, nemusí znamenat, že nenabízí žádné technologie. Ba co více, dokonce i interiér, za který by se nemusel stydět lecjaký rodinný kombík nebo SUVčko. A to i přesto, že na rampu můžete naházet co hrdlo ráčí a za tohle auto můžete zapřáhnout až 3,5 tuny. To je Volkswagen Amarok. Brodivost je rovných 0,5 metru. Na korbu se vejde přesně 2,52 metrů čtverečních a z klidu na 100 to zvládnete za 8 sekund. Ano, Amarok má síly na rozdávání, ale má také technologického ducha. Možná byste to do tohohle auta neřekli, ale opravdu tomu je tak. A tím duchem mám na mysli infotainment, který běží na displeji o velikosti 6,33 palce. Najdete zde samozřejmé věci, jako je rádio, média, připojení telefonu skrz Bluetooth a samozřejmě navigaci. V Amaroku ale nechybí ani hlasové ovládání, které podporuje češtinu, a můžete zde mít i CarNet. CarNet má svoje webové rozhraní, ale také aplikaci na chytré telefony. Ve chvíli, kdy si registrujete váš účet a Amaroka si pod CarNet přiřadíte, tak potom v autě máte online aktualizované dopravní zpravodajství, můžete si číst zprávy, hledat parkovací místa, počasí a tak dále a tak dále. Aplikace CarNet si s vaším svolením umí sáhnout i do vašeho elektronického kalendáře. Když poctivě vyplňujete místa, kde se jednotlivé události konají, tak tu nadcházející si aplikace vezme a vy jedním kliknutím můžete do auta poslat tento údaj a poté v autě už jen sednete a hned máte spuštěnou navigaci. A nejen to. Dokonalý přehled poté máte o jízdních datech, o tom, zda máte auto zamknuté, kde je zaparkované nebo kolik kilometrů urazíte na palivo, co máte ještě v nádrži. Na své si zde přijdou i majitelé iPhoneu, protože CarPlay zde nechybí. A máme tady i hned několik dvanáctek, tím však nemyslím mladé holky, nýbrž 12V zásuvky. V interiéru najdete hned dvě vepředu, jedna je vzadu a poslední se nachází na korbě. A nejen ti, k dispozici je také MirrorLink a Android Auto. Aby vám vše fungovalo, tak budete potřebovat datový kabel k telefonu. A abyste mohli využít služeb CarNet, pak musíte infotainment připojit k internetu, a to buď přes Wi-Fi hotspot z vašeho chytrého telefonu nebo přes CarStick. V Amaroku můžete mít i celou škálu moderních technologií, tak například přední a zadní senzory i s parkovací kamerou, nechybí tady multifunkční volant, Big Xenonový světlomety anebo nastavitelné elektricky nastavitelné sedačky i s vyhříváním. A co spotřeba? Pokud budete jezdit s lehkou nohou a budete dodržovat rychlostní limity, pak se dá úplně v klidu jezdit za 7,5 litru. Samozřejmě, že s nákladem bude spotřeba trošku nahoru. My jsme s Amarokem nejezdili více jak 500 km a dlouhodobá spotřeba je 9,8 litru. A abychom nezapomněli, tak Volkswagen Amarok prošel upsizingem. Místo čtyřválce tedy dostal šestiválec s výkonem 204 koní. A silnější varianta má dokonce ještě o 20 koní více. To vše v kombinaci s 8-stupňovou převodovkou a pohonem všech kol. Cena za Volkswagen Amarok startuje lehce nad 1 milionem korun. Konkurenční modely najdete například u automobilky Ford. Jde o Ford Ranger. Ten má například o 30 cm větší brodivost. Do konce června ho můžete pořídit za 600 tisíc korun. Za tyto peníze dostanete pouze 2,2 litrový motor s výkonem 130 koní. Pokud budete chtít 3,2 litrový motor s výkonem 200 koní, pak už se dostanete na cenovku 1,1 milionů korun. Svůj pick-up má také Nissan. Navara stojí přesně 753 900 korun a pod kapotou má 2,3 litrový čtyřválec s výkonem 180 koní. Zastoupení v tomto segmentu má i Toyota s modelem Hilux. Ten můžete mít už od 670 000 korun.